Prodáš mi kurva ponožky, smrdí jako zasraný konopí. Horší než krav, mám. Ale ne, tohle je fakt pravda. Mě smrdí ponožky jak konopí. Tady dvojka mi taky. Fuj. Bojte se mastíč, která je v lednici, to jsou mý ponožky. Já napíšu dát a zeptám se, proč moje ponožky smrdí jako konopí. Já si běžně ponožkami čuchám, než to neřekne. Ne, ale ono to smrdí na dálku. A vychází to spod mého stolu. A tam máme jenom nohy. Proč si běž umejt? Ty vole, já z té vůně konopí mám normálně větší hlad. Tak si běž umejt nohy, ty vole, to je takový problém. Jo, když je koupelna obsazená. Táta si meje vlasy, když žádný nemá. Tata má holou hlavu, šedý vlasy, no šedočerný vlasy, abych mu nekřivdil. Takže nahej mu, jo? Nahej mu je odstříhanej. Ne. Ne. On se stříhá do plešata a mu to vždycky naroste. I když už, už je to můj drahý 48-letý otec, který tak trošku vypadá jako, že bude 69. To bývá. Fuj, ale ty ponožky už mě serou, já se jdu vyměnit. Jdeš si umýt nohy, vole. Vyměnit ponožky ti nepomůže. Vy ti říkám, že táta je v koupelně, jak si můžu umýt... Tak ho řekni, že to je akutní, že prostě si potřebuješ umýt nohy. Trojka, víte, odkud nás střely chodí? Zastav. Já se fakt bojím toho, vole, kvůli oni jedou. Počkej, kdo řídí? Hádej, vole, ten kdo s náma zadal do compoundu před chvíli. Skrepy? Ne, skrepy ne. Nebo skrepy řídí? Skrepy řídí. Jo, skrepy řídí. Tak to jo. Ty vole, ta příchuť konopí je ještě víc intenzivní než byla, ty vole. Tak je sundej a zahodí někam do pouta. Bruma. Ještě to prej vidí tak na 20 minut, nevím co dělám, úplně už... Nevím, jak jsem tomu říkal, ale je to prýma. Třeba si žehlí tupé. To víš, matují to ta samostatný pokoj? Ne. Tak už jsi zodpověděl. Má kotelnu, tam většinou chodí kouřit cigarety a přikládat uhlí do kotle. Dostali jsme raketu. Jo. To jsem vždycky chtěl. Pozor, co se děje. Strom. Tak v tom Dulitlovi. Čára. Tak se dívej na zdání šobety. Dobře, strom. Už budeš? Puš tu tol. Ještě mě nepustí, prej. No tak toho s sebou budeme muset vydržet. Až vás začnu štípat oči, tak víme, kdo se zůl. Tady se nekoukej. Já myslím, že v jeho věku si to může dovolit. Když zapálím své ponožky, tak teoreticky by se mohl zhulit, protože jestli to voní jako konopí, tak to bude být stejné účinky jako konopí. Ale jestli je to technický konopí, tak ti z toho bude krá blbě. No právě já nevím, jestli je to technický, ale mě to nevoní jako technický. No já si myslím, vole, že ponožky se normálně z ganži nepletou. Oh,
Pletu, ale keď už ti smrdia nohy, tak tie sú spôsobené plesňami, čo sú proste z ríše fungy, čo už má bližšie k hríbom a psilocybinu ako k trave, takže určite budeš mať pekný trip, keby si si ich dal. Jo. Tak nemám škrabku, jdu si oškrabat nohy. Myš si oškrabat tu prísaň, vole. Drcí do čoň dál, vole. Upadlo. A zrovna dneska jsem si stříhal nechty na nohách. To ti mě rozpustili sami, jo? Jo, ne. Já se náhodou starám o své nohy. Je to vidět, co já myslíš tět. To mi připomíná historku, jako jsme s kamarátom, jeho ujcovi, který došel domov napitý jak bomba, jsme prostě kamarát, no. Jeho ujco si vypýtal od môjho kamaráta, že nech mu ušula cigaretu, ne? Tak on s radosťou proste, no s radosťou. Už mal vždycky na to nervy, lebo vždycky keď došiel spity, tak si od neho pýtal, nech mu ušula cigaretu. Tak teraz, jak sme boli, došiel, napity samozrejme vypýtal si cigaretu, tak sme mu ušulali, ale ostehali sme si nechty do nej. Hej, zabalil proste 30% tabak, 40% nechty a potom chopí. Zapadol si na balkóne spity jak bomba, my sme proste umierali, ty vole, a on iba plul ty nechty, alebo tak spity, že on proste nevedel, on proste fajčil ďalej, on to asi fajčil do štvrtky a on sa to proste zhaslo, už to nechcelo hore, tak ho poslal proste, že nech mu balí ešte jednu. Ale víš, jak to smrdí, když pálíš nechty? No, smrdal to jak hovado, že ja som sa to skoro dogrcal. Prostě jakmile ti hořejí vlasy nebo nechty, tyhle, to je smrad, to je neskutečný. Je to strašný smrad. To je horší jak mrtvola, ty vole. A to jsme zase zrostali na téma, ty vole. Tako která, taká 12-ročná je dobrá, měňám. Ty vole, co je to za téma, z mých smradlavých ponožek, který smrdí a konopí, jsme se dostali k 12-letým mrtvolám. Spíkaj východný. Co se děje s tímhle světem? To je evoluce každé misie, nevíš? Jo, to radši neřeš. No tak jako 12 letá mrtvá to nebude, ale bude 12 mrtvol. Ještě k tomu, když to člověk vysílá živě, vole. Ten se na to nikdo nekouká. Jo, ale... Kutulu se kouká na stream. Má tak zajímavou kampaň, no, zajímavou misi. Kdy na to má čas. Já jsem ještě letecký asset dneska neviděl. Tak jo, on ještě nemůže lítat. Jo, on ještě nemůže lítat. Protože jsme nedobili hotel. Ty vole, veď máš teprve, veď už máš skoro čas, kdyby se končej, ty jo. Půl desátej. To je dobré na to, že je pol desiatej a ja som si minul jeden zásobník, tak full auto celkom iba tak zo srandy. Ja som vystrelal 1,5. Dobre, to je super. Ja som si tak nevystrelal, tak... Xerepu za 20 minút ide preč, dobre, takže to bude proste... Rider bude mať úžasné velenie. Ja som vystrelal... Dva zásobníky, když tady to přepasku, tak dva. Já půl zásobníku. A dokud jsem v autě, tak já si to přepásmu výškol. Já jsem měl podívanou na skvělý piruety Bradleyku. Jinak málem mě hrklo, jak byl ten sičák za tím kontejnerem. My jsme to obcházeli, aby jsme ho stihli. A tak jsem se vyklonil. Koukal jsem na něj, on koukal na mě. A nikdo ještě nestřílel, ne? A říkám, jsi švartej nebo jsi živej? A pak najednou mu takhle zvednul tu hlavu, víč, a se to ví, začal prášit, vole. On mi neodpovídá, můj táta, to je sprostý. Kdyby jsi se rozprával s někým, kdyby si holíš vajca? User left your channel. User joined your channel. Schválně, dělení buffnout, vole. Nebo, nevím, kdo to asi někdo.